Zdravím, pěkný, dobrý večer. Dostáváme se do finále dnešního večera a to je to, že budeme pokračovat v soutěží o nejlepšího tanečníka Slovácko Verbuňku na Uherskohradišťku. Takže ještě jednou, buďte vítání a já bych teď v tuto chvíli zavolal na pódium naše soutěžící. Je jich celkem 15. Chlapci, pojďte se ukázat, pojďte na pódium a já prosím pro ně potlesk. Jsou to chlapci z Kunovic, z Mařatic, z Ostrožské Nové Vsi, Ostrožské Lhoty a tak dále. Takže myslím si, že se máte na co těšit. A já si troufnu říct, že je to rekord, co se týká počtu účasti soutěžících jako takové. A teďka ještě se podívám. Máme tady fan kluby? Je tu klub Sifri? Není. Je tu klub z Kunovic? Výborně, ze Starého Města? Tak výborně, výborně. Takže nálada je dobrá a já teďka poprosím loňského vítěze Tondu Žmolu dneska po roce, aby nám sem přinesl sošku, posadil ho tady vedle mě a o tu se bude soutěžit. O tuto sošku, o nejlepšího tanečníka Slováckého Verbuňku na Uherskohradišťku. Tam je potom takový pásek, kde jsou zapisováni jednotliví vítězové. Prosím ještě potlesk pro Tondu, díky. Toniku, jaké to je? Mě to tady něco takového u sebe a ten pocit. No určitě, že chci to vracet, takže. Ale vrátil, jsou v Kněžpoli jsou poctiví, díky. Tak než vám představím porotu a ty úplně nejdůležitější věci, dáme si teď zahřívací kolo. Na hradišťských lukách, prosím. Oh.
Balešáci, pojďme na pódium. Nebojme se toho. Zatleskejte jim, hned se jim lepší půjde. Prosím vás, teď o přestávce, nebo dejme tomu, v tom programu se vám představí folklorní soubor Dolina ze Starého Města. Thank you.
Dolina se svými čardáši a cimbalou z Gabálešáci. Děkujeme. Zajímavé, že letos došlo ke vzácné shodě, neboť první